Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry American Truck Simulator, zdravím všechny řidiče, řidičky, hráče a hráčky po dlouhé době u dalšího videa z American Truck Simulatoru. Máme tady nastartovanýho Kenworta, skvělou zakázku, vezeme kloubový jeřáb a jedeme v Mexiku. Pojďme se podívat, co nás čeká za mapu, za trasu. Jedeme tady z El Salta, z nějakého, jestli je to nějaké staveniště nebo co si, do Huazamoty. Tam by to měla být pila, předpokládám, že to tam to bude pilano a čeká nás opět moc pěkná záležitost právě tady v Mexiku. Hele, super, super věc, už je to pod verzi 1.50, takže my se tím projedeme, no a uvidíme, co se stane a nestane. Auto mám připravený, všecko nastartovaný, zapojený, obešel jsem to, takže myslím si, že můžeme vyrazit. Tak, hele, super, volant připravený a jedu s volantem Trasmaster T248, používám řadící páku hory, používám SiteTech panel, tady má se nedostanu nikam, kamaráde, to jsem to tady nedal dobře, takže zpátečka. Používám panel SiteTech a Tobii Eye Tracker, což je zařízení pro snímání pohybu očí a hlavy. Takže jsou jako kompletně vybavený, kamaráde. Tak, šups. Jak to tam vypadá? Jestli se tady... Tak jo. Hodíme tam jedničku. Teď mě to chcíplo. Tak jo, takže teď by to mohlo snad vyjít, ty brďo. Podívám se tam do toho špíglu, jak to tam vyjde. Jo, jo, vypadá to, že... Jo, dobrož. Tak, teďka se tady potřebuju vejít ještě na tu váhu. Za manuálním řazením, pochopitelně. Tak, jedem, hele. Čeká nás nádherných 306 mil, uvidíme. Mě teda jako ta hra nedokázala najít tu cílovou destinaci, takže uvidíme, jestli to tam budu schopen nebo nebudu schopen vyložit, jo. Protože já jsem si to musel navolit tam ručně, kam mám jet. Ta hra to jako nezvládla, a takže nevím, jestli to náhodou nebude nějaký problém. Tak, šups, vyřadíme. Tak co, kluci, můžu jet? Dobrož, díky. Musím říct, že tady ten mod Mexiko, jmenuje se to Reforma, je super záležitost. Pokud by vás to zajímalo, máte už třeba najetý z tisíce mil v rámci ATSK, myslíte si, že vás tam nemůže nic překvapit, tak určitě doporučuji. Můžete si to stáhnout zdarma, není potřeba si to kupovat. Pochopitelně, že můžete vývojáře podpořit, to jako v každopádně. A je to fakt jako super věc, takže doporučuji, odkaz byste měli najít v popisku tohoto videa, pokud chcete vyzkoušet, myslím si, že neuděláte chybu. Tak. Tak jdem na to, tady to teprve začíná, tyjo, už jsem si myslel, že to už začalo, to teprve tady. OK. Čtverec a jedem. Se tady dělá taková tma? Jo, protože je 8 odpoledne, aha. No nic, tak to bude chtít si jako trošku jako změnit čas, no, protože jako v noci nepojedem. Zastavíme a posuneme ten čas jako. Můžeme vyrazit, sice teda asi to tam nedovezu na čas, ale to nevadí. Pojď, kamaráde, rozjeď to. Ale ono to není moc daleko, jako, jo. Ty krásy, teď to je kousek, jo. Ukáž, no tak to je kousíček. Dobro, šedem. No, to za to stojí, fakt jako, jak jsem říkal, ta Reforma, to Mexiko, hele. To fakt jako za to stojí. Trojku tam dej.
Už tam to teda beru. Ty jo, já se tady tak soustředím na to řízení, že nemůžu ani mluvit. Tak pojď, a teď. Haha, to je paráda, toto teda fakt je paráda. Do tohoto auto ten zvuk, ty, ježišmarja. Toč. Tak to ti policajti nedali. Sorry, hoši. Tak to se měli dopatrněji. Sorry, pánové. Fakt jako... Takhle zvenku to vypadá podstatně víc jako nebezpečněji, jo? Nějací policajti. A pozor, tady je nějaký zúžení. Tady je nějaký zúžení, pozor, tady. Tady už to vidím, že to vezu pozdě, ale to nevadí. Tak jeď s tím. Je s tím dobytkem. No tak to je hezký tady to zúžení. Tak to je hodně velká parádička. Toto je nádherný, čověče. Toto je nádherný. Myslím jako to Mexiko. Ten mod. Bezvadnej. Tak co, kluci, budete to nějak rozjíždět, nebo tady pojedem jak s hnojem? Já koukám, že vy to tam vlastně nevidíte, ty serpentíny, jak to vypadá. No a i když to tam vidíte, tam jak mám to zrcátko, že jo? Tam je to občas vidět. Když jedu rovně, takže když bych vypl to... Toto, tak by to tam bylo pěkně vidět. Tak, já ho tady tohoto musím někde střihnout. To jsem ho měl střihnout tady, no. Tady už jsem pozdě. Pozdě jsem zareagoval. To nevadí, příště. Tady bych ho mohl dát. Tak, a jeď. Tady už brzdím. Tak, trojka. Tak to byl hodně ostrý manévr, ale mě tam zdržoval dost, jako. Tak pomalu, kamaráde, tady sjíždíme někde do kaňonu. Mosteček, a na mostečku se má jet pomalu, když tam vidím ten... tady je nějaká vesnička, proto tam je takový zpomalovací retarder, druhej. A jedem. A tady další. Benzinka, nekecej. Tak toto je hodně ostrý. Benzinka. V obchodě, ne, restaurant, OK. Tak pojď, tady toto ještě přehopsni a pokračujeme dál. Přede mnou tam je nějaká výzva, nějaký auták, co bych ho měl předjet. Cítím to. A jeď, a plnej knedlík. Trojka, dobře, drž tam tu trojku. Ten je tam přede mnou někde v dálce. Ty jo, už ho tam vidím, no. Nevím, jestli ho dokážu předjet. Tak zatím se budu soustředit na cestu, jako vůbec, abych se tady má vytočil. Tam to vypadá, že se to trošku narovná. T
Ty jo. Pěkně, jak to tady sjíždí dolů, ty jo. Moc hezky. Ty kráso. Ty kráso, moc povedený. Tak, tady to bude dost velký vracák. Tam je zase most. Ale já už to mám teda jenom kousek, jo. No, úplně kousek ne. Tak, jedem. Pokračujeme dál, tady jsou to jako pěkný vracáčky. 88 mil. A tam má takový jako celkem lehký náklad, no, že nic těžkýho. Ale vypadá to tady fakt jako úžasně, fantastický výhledy. Tak, toto bude. Ty jo, tam vpravo nějaký kanion dolů nebo něco. Tak co, mám to tady rozjíždět na ten čtverec? Stejně budu za chvíli brzdit. Jedna doprava, druhá a teď plný chledlož. No, že to je fakt jako tady zbytečný, to je co flek jako nějaká ta serpentina, nějaká zákruta. A toto je hodně velká. Tak toto nic, toto. Tím je auto. Čtverec. Chvíli tam dáme čtverec, ať se ta trojka odpočne. Že tady už to zase budeme rvat do té trojky. 19 mil, takže to už jsme tam, co nevidět. Brzdi, brzdi. Huazamota. Takže do Huazamota jedeme, už se nám to tam objevilo. Ale ještě to bude chvíli teda trvat. No, tak toto jsou zase hodně povedený krucánky, jako dobrý serpentíny, kámo. Tak, stůj, stůj, stůj. Pomalu, tak jsem chtěl říct. Ne, stůj, pomalu jsem chtěl říct. Jo, tak toto je hodně dobrý vracák. To bych řekl, že je tak jako 270 stupňů ta zatáčka. 270 stupňová zatáčka, to se jen tak nevidí, jako. Jo, to snad není možný. Super. No, ty jo, proti mě tady kolega. Hele, hoši, vy dostáváte takový dobrý náklady a já... Tak já jsem takový ostřejší řidič, že jo, jako. Tak jo, tady odbočka doprava a jsme doma, nazdar babi. Tak já doufám, že se mě tady podaří jako odevzdat tu zakázku, že jo? Protože já jsem říkal na začátku, že mě to vyloženě úplně ta hra neuměla najít tu cestu, kudy mám jet, tak snad to bude na pohodu a započítají mě to. Protože jo, mělo by to být v pohodě, akorát ta navigace to neumí najít, pozor, tak to jsem si všiml jako na poslední chvíli tam toho
špalíku ze země. Tak, kudy tudy. Mám jít doprava, dobře. Tady na křižovatce ne, až na té druhé. Opět doprava. A nevím, jestli toto je přímo ta cesta, co jsem tam chtěl jet. Tady doleva. Tak. Toto a... Kde je vlez do firmy? Poškození návěsu. Tady je to takový hodně... Tady je to hodně takový na poškození tady. A jsme doma. No, úplně nejlíp odvezená zakázka to nebyla, přiznávám, ale sranda to byla. Tak pojď. Jsme doma, nazdar babi. Hele, já vám to tady i kluci někam hupsnu, kam to chcete dát. Tak, kam to chcete zaparkovat? Tak tady vám to dám, kluci. To asi zvládnu. Tak, narovnat pěkně. A jsme doma. Uf, super. Pozdě, já jsem věděl, že to bude pozdě. Tak za to se omlouvám, jaká je za to penalizace, ale furt tam nějaký přínos je, jako něco jsem furt jako vydělal, což je dobrý. Hlavně teda jako výborná cesta, fakt jako výborná cesta, určitě doporučuji Mexiko, mod Reforma, hele. Dneska jsme jeli tady tu cestu z toho El Sato, tady má takhle sem do Huazamoty. Teďka bych se mě tak líbila zakázka Huazamoty třeba do Jerez de Garcia Salina. Šalina, to je možná Šalina, to má být možná Šalina. Uvidíme možná příště. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře. Hele, mějte se fajn. No a zatím, čau bando.